První majoritní věc pro ty z vás, co třeba absolutně nemají tušení, jak to s konfigem funguje, nebo jste to zapomněli, nevím, tak si vysvětlíme, kde se ten konfig nachází, kam ten konfig budeme vkládat, aby jsme ho potom ve hře skrz konzoli mohli spustit. Takže to klasicky u mě defaultně na C-čku, program files, Steam apps, common, Counter-Strike, já vám to potom ještě hodím dolů do popisku, jo, tu přesnou cestu, Counter-Strike Global Offensive, CSGO, složka CFG a teď už mám auto-exec, což je tady ten mnou vytvořený soubor. Kdyby se vám náhodou stalo, že nejste spokojeni s tím konfigem, co máte a chcete ho vymazat nebo chcete hru dát do původního nastavení bez toho, aniž byste ji museli nějak přinstalovávat, tak když půjdete normálně do složky se Steamem, což je tady, tak je tady složka User Data. Tady najdete složku, to je vlastně vaše Steam ID, jo, jestli máte jenom jeden účet na Steamu, se kterým jste se přihlašovali na vašem počítači, tak tady budete mít jednu složku, tu otevřete, pak složka 730, lokal, CFG a tady je vlastně nastavení, tady je nastavení Counter-Strike. Když smažete všechny tady ty komandy, když smažete ne komandy, ale tady ty čtyři soubory, tak se vám vlastně CSko při zapnutí hodí do továrního nastavení, tak když to řeknu, jo, samozřejmě budete mít aktivní launch options, ale jinak veškerý nastavení okrem bude v továru. Potom znovu exekutujete ten konfig, co chcete, kde budete mít na konci příkaz host write config a všechny ty příkazy, co v tom konfigu jsou, se vám automaticky zapíšou tady do toho hlavního konfigu na to vaše Steam ID. Rate se tuším za ten rok, co jsem nebyl aktivní na scéně, nějak nezměnili, FPS max mám nastavený na 300, každopádně ten konfig si můžete upravit, já používám Notepad++, ale vy si to můžete v klasickém Notepadu upravit tak, jak chcete vy, jestli chcete mít FPS max, já nevím, 200, 400, no problém, jo, můžete si to tam přepsat tak, jak chcete. Potom jak funguje crosshair, můj crosshair funguje tak, že mám jeden crosshair na všechno v podstatě a potom když si vezmu smoke do ruky, měl jsem to i na molotov a to už jsem dal pryč, když si vezmu smoke do ruky, tak mi to změní cross. Jak má ten smoke hodím nebo svičnu něco jiného, tak se mi ten cross zase vrátí zpátky. Jo, takže je to proto, aby se nemusel mít další bind na to, aby se mi roztahoval cross přes celou obrazovku, ale automaticky, když vytáhnu smoke, tak se mi aktivuje ten cross. Tady ta záložka, mám to všechno tak jakoby pod záložkama, jsou komandy na můj klasický crosshair. Tady pod další záložkou jsou komandy na můj roztáhlej crosshair. A tady jak to funguje ten alias, jo? Že když dám minus atak, když jakoby pustím atak, tak mi to vrátí klasicky můj cross, jo? Takže když si vezmu ten smoke, aktivuje se mi roztáhlej cross, já ten smoke natáhnu a v moment, co ho pustím, ať už pravím tady nebo levým tlačítkem, tak mi to vrátí zpátky můj klasický tady ten crosshair, jo? Tady to jde ještě vidět, tady mám bindy na granáty, udělal jsem tam menší změnu, granát jako Hčko, klasický granát, jsem si dal na 4, protože pod Včkem chci mít in-game com, jo, komunikaci, prostě voice chat in-game a alt si nechám na TeamSpeak. Uvidím, jak mi to bude vyhovovat, možná to měnit, ale myslím si, že tak, aby to mohlo být OK. A tady vidíš, že když vezmeme u toho XK, tam mám smoke, takže když použijeme smoke, tak se mi tam automaticky zaktivuje ten crosswide config, jo, tady na ten širší cross. Takže když byste chtěli používat můj config tady v tom sestavení, v tom seskupení, jaké je, a chtěli byste mít svůj vlastní crosshair, tak se tady stačí přepsat v tom konfigu na ten crosshair, co chcete, nebo na ten roztáhlej, na ten široký crosshair přes obrazovku, co chcete vy. Tady máme teda celkově bindy na granáty, měl bys mi tady v tom layoutu, furt to tuším funguje stejně, nejdřív se jako vytáhne nůž a pak se hned cvičí na ten granát, na co chceš, je to rychlejší, než kdybys měl bind přímo na ten granát. Je to lepší tam mít předtím ten nůž. Jo, a doporučuju bindy na granáty, abyste museli přes kolečko nebo to tam nějak vyklikávat, abyste našli ten granát, co chcete. Tak když to máte přímo nabindovaný, tak zmačkněte tlačítko a máte hned jakoby instantně v podstatě ten granát, co potřebujete. Taková malinká hračička. Mám tady playwall komandy. Tady je ta lokace toho souboru, toho audia, že když vytáhnu granát, tak to řekne goodbye. Jo, jakože vytáhneš granát, prostě goodbye, hodíš granát, chápeš? A když vytáhnu molotov, tak to řekne, tady mám na tom nabindovaný slogan nějaký pro molotov, prostě burn, ok? Mám to zároveň na Y, na Z, kdyby se mi náhodou, jakož mám molotov na Y, vlevo dole vedle shiftu, kdyby se mi náhodou stalo, že by se mi v nějaký hektický situaci přehodila klávesnice z český na anglickou, tak aby mi to fungovalo, aby jsem prostě vlevo od toho shiftu to mohl ten molotov aktivovat, chápeme se. Teďkon znova používám quick switch. Je to proto, abyste nemuseli dvakrát mačkat Qčko, když vystřelíte z deaglu, zmačnete Qčko, tak to udělá prostě tu animaci té rotace. Když vystřelíte z VIPa, zmačnete Qčko, hned máte znovu, se vám už natahuje
moje VIPo, jo, nemusíte to mačkat dvakrát, je to easy a myslím si, že to je rozhodně lepší než mačkat Qčko, je lepší se zvyknout tady na to, aspoň mě to tak vyhovuje víc. A tady asi není co řešit, tady je klasický Fko, Gčko na drop, že jo, a mám tady ještě ty, jo, že pětka je prostě bomba, a ještě tady na to mám command, že to řekne, oh hell, jo, když vytáhnu bombu, tak řekne prostě, oh sakra, jo, jdeme plantovat. Ještě ty komandy na ten cross, že když switchnu, vlastně když mám ten smoke, mám roztáhnout tady ten crosshair a chci switchnout třeba na hlavní zbraní nebo na pistolku, tak mi to automaticky vrátí ten můj klasický cross. Co se hudu týče, tak tady jsem udělal menší změny, už nemám červený hud, používám modrý hud, konkrétně kolor 2, je to lepší prostě na oči a líp se v tom orientuje. Zkusím to, možná to zazměním zpátky, uvidím, jak se s tím bude hrát, ale nechám to jako momentálně takhle. No a ještě další novinka, dal jsem si player count post dolů a ještě aby mi to ukazovalo čísla místo těch avatarů. Vyhovuje mi víc, když mám ten ukazatel počtu hráčů, co jsou momentálně naživu, a když mám ještě dole, je mi to takový přirozenější koukat dolů, než nahoru hledat to tam. Blíž na oči mi to přijde. View model je defaultní, tam není co řešit. Radar, tam jsem taky udělal velkou změnu, na kterou si budu chtít ikon zvyknout, a to je, aby se mi neotáčil ten radar, aby byl statický, aby ta mapa byla statická, že uvidím, že se někde něco děje, hned abych věděl prostě, kde to je i jakoby v periferním vidění, aby se mi ten radar furt jako netočil podle toho, jak já se otáčím. No a ještě, že se mi to nebude, když zmáčknu tab, se mi nebude měnit ten radar na čtverec, je to v podstatě asi zbytečný, ale přijde mi to takhle staticky lepší. Potom ještě netgraf, ten jsem měl nahoře, vlevo nahoře, ale přijde mi to lepší ho mít dole, takže teď ho mám zase dole. Ten netgraf height vlastně určuje, tady ten komand určuje, jak vysoko máte ten netgraf, jo, když tady dáte 900, tak ten netgraf bude vejš, a když tam mám nulu, tak je vlastně co nejníž jde. Ten graph post, tak to jsou na tři fáze, může být buď vlevo, uprostřed nebo vpravo, já ho mám teda uprostřed. A ten proportional font tady, tak to vlastně určuje, jak je velký ten font, vlastně jak je výrazný ten font toho netgrafu. No a máme tady další záložku sound, aby jsme se pochopili, tak ty vlastně tady ty lomítka předtím určují, že ten text, co bude zatím v tom řádku, nebude executnutý, jo, takže já to používám proto, aby jsem to takhle rozlišoval, aby jsem si takhle přesto zezáložkoval to, co dělá vlastně co, aby to bylo takový přehlednější. No a co se zvuku týče, našel jsem si nějaký tutoriály, něco jsem si o tom načet, jak co funguje, co dělá, a dal jsem si úplně nový nastavení zvuku. Je to teď pro mě aktuálně úplně matoucí. Pokud hrajete na mém konfigu, na mém starším konfigu, máte tam to nastavení, co jsem měl předtím, a teď byste switchli tady na to, může vám to taky připadat matoucí, ale já si myslím, že to z dlouhodobějšího hlediska, když se na to zvyknu, tak to pro mě bude lepší, že ten zvuk bude fungovat líp, jak by měl. Hodím vám do popisku videa, vám hodím odkaz na jeden dobrý Reddit post, kde se týpek rozepsal o tom, co ty jednotlivé komandy dělají, a ještě jsem zkoušel, je dobrá workshop mapa, kde vlastně můžete testovat, pouštět si jednotlivý zvuky, chodit kolem toho a zjišťovat vlastně, jestli jste schopný poslepu ty zvuky poznat, ty jednotlivý pády nebo pokládání bomby, scope, chůze a takové věci. Nastavení zvuku mám teď takový, zvykám si na to a přijde mi to, že to bude určitě lepší. A ta workshop mapa tam bude taky v popisku videa. Tak další změna, co se muziky týče, tak tady jsou vesměs nuly až na jednu položku, a to je ten 10 second warning, zkusím s tím hrát, že zbývá vlastně, že víte přesně, když zbývá 10 vteřin do vybuchnutí té bomby. Měl jsem tam jedničku, bylo to dost nahlas, tak teď jsem to přepsal na 0,2, snad to bude stačit, asi by to stačit mělo. Co se skriptu na mute spoluhráčů na vlastně mutnutí voice chatu týče, tak jsem tady upravil, že jsem sem dal jiný zvuky, než co jsem měl předtím. Přijde mi to takový jakože víc fresh, ale předtím až to funguje furt stejně, jako to fungovalo předtím. Co se bobbingu týče, tak tady se nic neměnilo, to jsou vlastně ty komandy, které mám snížený na úplně co největší minimum, co jde, aby se mi zbraní pokud možno hejbala co nejméně při chůzi a při střelbě. To je celý. Máme tu menší změny, co se fastbye týče, přes tlačítka na klávesnici, aby jsme nemuseli v určitých situacích nebo v hodně často se opakujících situacích nechodit do buymenu. Šipka doleva, po levé straně koupím Deagle, šipka dolů, spodní vesta, jenom vesta, šipka nahoru, ta je potom tady, tak tam mi koupí vestu i helmu, šipka doprava, prostě po pravici, hlavní zbraň, AKčko, MK. Jestli máte větší klávesnici, tak se můžete nabindovat prostě na numerickou klávesnici, ale tady mám na šipkách, delete, insert a takový. Lefty righty command je furt stejný, kapsulkem přehazujete mezi levou a pravou stranou, jo, vašeho view modelu, jestli ho máte nalevo nebo napravo. Používám to málo, nepoužívám to skoro vůbec, spíš mě to rozstyluje, když to používám, je to jenom když někde sedím v určitý situaci a cítím, uvědomím si v ten moment, že by se mi hodilo, kdyby jsem ten view model měl na druhé straně, aby jsem viděl, co se děje na té straně, kterou mi zakrýval ten view model. Mám tady nový alias na crouch jump, tady ty tři řádky, je to vlastně, že vyskočíte a potom výskoku
tam pod jednou klávesou automaticky, teda já to mám na mezerníku, drží i crouch, jo. Je to jednodušší, že nemusíte, když se to vlastně crouch jumpnout na nějaký obstacle, tak nemusíte přitom timeovat kontrol, stačí jenom držet ten mezerník a ve správnou chvíli ho potom pustit. Jinak klasický jump bez toho crouch bindu, tak mám na kolečku dole, když klasicky bunny hopuješ nebo potřebuješ někam vyskočit. Potom ještě na ten jump je celkově nabindovaný i jump throw a na insta smoky na miráži do okna je jump walk throw, jo. To mám teda jump throw, mám teď na Bčku místo bymenu, tam budu chodit klasicky Ečkem, a jump walk throw, tak to mám na Nku vlastně vedle sebe, když si jakoby walknout a vyhodit ten smoke. Jo, takže crouch jump, tady máme jump throw, jump walk throw a skok klasicky přes kolečko. Ještě, když byste si to chtěli upravit a mít to na jiných tlačítkách, tak tady vidíte, jak to vypadá, jo, to sestavení, že bindnout, tlačítko B a execute nese plus jump throw, execute nese vlastně tady ten alias, takže když Bčka, když si tam dáte třeba háčko, tak ten jump throw budete mít na háčku. Ještě jsem tady udělal update na bomb drop, je to na mouse pětku, vyhodí se mi bomba, svične se mi zpátky mé hlavní zbraň. U toho, do tohoto ještě udělá takový zvuk, jako pro mě jako varování, že byla vyhozena bomba. No, chat mám na Ičku, mám vlastně all chat a na Učku mám team chat, s tím, že teď ta změna, že na Včku mám voice chat. Rádiové komandy jsou na OPL, s tím, že ještě, když protočím kolečko nahoru, tak to aktivuje hold pose, je to vlastně hold this position a funguje to na boty, jo, když máte bota, tak můžete po začátku kola vyspamovat tenhle komand a mělo by to toho bota zastavit, aby prostě nešel někam jolo. Tady mám jakože menší FPS boost komandy, ale jak to funguje ve skutečnosti, je to, že to vypne věci, co absolutně nepotřebujete v té hře. Nic víc toho asi nevymáčkneme, jo. Potom to důležitý je ještě launch options. Jak mám launch options nastavený já, tak taky najdete v popisku videa. Jinak co se nastavení grafiky týče, tak mám všechno, co nejnižší to jde, všechno na low, jo. Je tam ten multirender na ten, nebo ten multiprocessing, aby to využívalo všechny kory mýho procesoru. Ale jinak vesměs úplně všechno je na low. A rozlišení hraju 1280x960 stretched 4:3. Sensitivitu hraju tykon 26, mám 800 dpi, vyhovuje mi to, mám Zowie EC2 na SteelSeries podložce. Samozřejmě tu sensitivitu budu asi ještě možná v blízký době měnit, protože mi v pondělí dorazí nová podložka. Hide avatar images mám na jedničku, nechci vidět avatary kvůli streamu a kvůli tomu, že by mě to mohlo nějak rozptylovat. Auto weapon switch 0, jasně nechceme, aby se nám po sebrání zbraně automaticky switchlo na tu zbraň. Chci mít notifikace ze streamu pravý dolní straně obrazovky, takže to je tak, to je tady. Con enable, ok, spustí se prostě, že pohledá konzole. Tady ty dva komandy jsou důležitý z toho, že invite mi můžu dávat jenom kamarádi a že invite mi můžu dostat jenom, když jsem v hlavním menu, jo? Aby se mi nestávalo, že když jsem in-game, že mi někdo bude spamovat ty invitey, kdo ani není v mém friend listu, takže tady toto fixovalo. No a close on buy mám tyko nastavený na jedničku, že když nakoupím přes buy menu nějakou zbraň, tak po tom nákupu se mi automaticky to buy menu zavře. Pokud byste někdo chtěli konfig z roku 2016, 17, 15, nějaký specifický, tak ho nemám. Jediný konfigy, co mám, tak jsou v té sdílení složce na Google disku, kterou najdete v popisku videa, která je vlastně i na mém webu czmart.net. Klasicky to znáš, kdyby jakýkoliv dotazy, připomínky, hoď to dolů pod video, pomůže to třeba mě nebo někomu jinému. Za mě už je to všechno, měj se krásně, doufám, že tady to video pomohlo a zatím pa pa pa.